Krásný den a ahoj všichni, vítám vás opět na kreativním YouTubeovém studiu. Děkuji, že jste si udělali čas a strávíme spolu necelou hodinku háčkováním tohoto malého ponča, této krásné korálově červené barvě s roztomilými srdíčky. Návod je určený pro začátečníky, používám v podstatě jen dlouhé sloupky a řetízková očka. Budete potřebovat nůžky, jehlu, háček 3 mm a 3 klubíčka příze safran od Drops. Detaily k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem a psaný návod je k dispozici na mém blogu. Pončo je háčkované ze dvou částí, v podstatě přední a zadní díl, které jsou sešité v oblasti ramen. Pončo v tomto videonávodu je háčkované na velikost M, ale tuto velikost si velice snadno upravíte na vaši velikost pouze úpravou řad, řekneme si ve videonávodu, jak na to. Zvolila jsem barvičku tuhle korálově červenou a kdo používá příze Drops, tak ví, že má tato značka obrovskou škálu dalších barevných kombinací, takže věřím, že si vyberete. Tak se pojďme pustit do práce. Takže háček číslo 3 a začínáme klasickým řetízkem. Začínáme na 7 řetízkových oček a k těmto 7 řetízkovým očkám přidáme ještě 3. 3 jako náhrada za dlouhý sloupek. Vedeme háček do 4. řetízkového očka od háčku a uháčkujeme dlouhý sloupek. A dále háčkujeme dlouhý sloupek do každého řetízkového očka zpátky k začátku řetízku. To znamená, že v první řadě, včetně té náhrady, včetně 3 řetízkových oček, máme uháčkováno 7 dlouhých sloupků. A 7 dlouhých sloupků je pro mě takový základ, řekněme takový panel nebo obdélník, který používáme v celém videonávodu. Takže skupinka 7 dlouhých sloupků, uvidíte, že se bude vyskytovat ještě mnohokrát, bude zmiňovaná v mém návodu. Takže 7 dlouhých sloupků. Pojďme se pustit do druhé řady. 3 řetízková očka, tato nepočítám jako dlouhý sloupek, pouze jen v té první řadě. Přidám k ním 6 řetízkových oček. Takže dohromady máme teď uháčkovaný řetízek 9 řetízkových ok. Otočíme si práci a budeme háčkovat zpátky pevná oka. Uháčkujeme celkem 6 pevných ok do řetízku. Pojďme na to. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A pokud budeme rozšiřovat pončo, budeme vždy každou řadu začínat o 6 řetízkových ok na začátku více. Takže máme uháčkováno jakoby 6 řetízkových oček, potom takový mostík, 3 řetízková očka, aby jsme se dostali o řadu výš. A já si nyní uháčkuji 7 dlouhých sloupků. To znamená, že do té skupinky z první řady, kdy máme 7 dlouhých sloupků, si do každého dlouhého sloupku uháčkuje jeden dlouhý sloupek. Takže nad tou první skupinkou 7 dlouhých sloupků mám opět skupinku 7 dlouhých sloupků. Do každého dlouhého sloupku jeden dlouhý sloupek a potom i jeden dlouhý sloupek do těch 3 řetízkových oček, které mi sloužily na začátku jako náhrada za dlouhý sloupek. Tak. Skvělé.
Takže máme uháčkováno 6 řetízkových oček, 7 dlouhých sloupků a protože vzorek je symetrický, přidáme si ještě 6 řetízkových oček. Výborně. Tak pojďme se na to ještě jednou podívat. Tohle je takový základ, který je dobrý pochopit a ten se nám opakuje i v následujících řadách. Já si na těch 6 řetízkových oček budu přidávat dlouhé sloupky po každé straně, to znamená na začátku i na konci. Budu mít opět skupinku 6 dlouhých sloupků do řetízkového očka a potom jeden do dlouhého sloupku. Začnu si 2 řetízková očka a háčkuji dlouhý sloupek do třetího řetízkového očka od háčku. Tady už nepočítám tu náhradu, ale háčkuji klasický dlouhý sloupek. Následně další dlouhý sloupek do každého řetízkového očka. Budu mít tedy uháčkováno do řetízku 6 dlouhých sloupků. Ta 2 řetízková očka na začátku nepočítám jako náhradu, jenom aby jsme se přemístili o řadu výš. Tak máme 6 dlouhých sloupků. A ten sedmý uháčkujeme do dlouhého sloupku z předchozí řady. Takže opět máme na začátku skupinku 7 dlouhých sloupků vedle sebe. 7 dlouhých sloupků, 6 do řetízku a 7 do dlouhého sloupku z předchozí řady. A nyní už budu formovat základ pro srdíčko. 4 řetízková očka. Přeskočím 2 dlouhé sloupky z předchozí řady a do toho třetího, do toho uprostřed, uháčkuji pevné oko. 4 řetízková očka, přeskočím 2 dlouhé sloupky do dalšího pevné oko. A to samé i na druhé straně, to znamená 4 řetízková očka, přeskočím 2 dlouhé sloupky. A nyní budu do toho dalšího dlouhého sloupku háčkovat dlouhý sloupek. Takže jsme uháčkovali v podstatě spodek srdíčka. A nyní, aby jsme měli vzoreček symetrický, uháčkujeme do těch 6 řetízkových oček, do každého z nich dlouhý sloupek. Opět budeme mít tedy řadu zakončenou skupinkou 7 dlouhých sloupků. Do každého řetízkového očka jeden dlouhý sloupek. Abychom se to shrnuli, na začátku máme 7 dlouhých sloupků, 4 řetízková očka, pevné oko, 4 řetízková očka a zase 7 dlouhých sloupků. Tak ještě poslední a máme 7 dlouhých sloupků v řadě. Výborně. Pojďme se ještě jednou na to mrknout, jak to vypadá ze zhora. Ten vzorek, jak se hezky rýsuje. Tak, skvěle. A nyní budeme v každé řadě si přidávat tento začátek, to znamená těch 7 dlouhých sloupků, vlastně bude v každé druhé řadě přidáno. A ten můj panel, ten obdélníček, tvoří skupinka 7 dlouhých sloupků na sobě. Tak, 3 řetízková očka plus 6 řetízkových oček, to už známe. Máme vedle sebe tedy v řadě 9 řetízkových oček. Práci otočíme a háčkujeme zpátky do každého řetízkového očka jedno pevné oko, až budeme mít uháčkováno 6 v podstatě pevných ok vedle sebe, nebo 6 řetízkových oček, aby jsme měli vytvořený základ pro tu další skupinku 7 dlouhých sloupků. Zůstanou mi tam 3 řetízková očka, ty mi slouží zase, jak jsme si říkali, takový jako mostík, aby jsme se přesunuli o jednu řadu výš. Tak, vidíte, takový mostík. 6 řetízkových oček připravených pro háčkování další skupinky. Práci otočíme
a budeme háčkovat dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z té předchozí řady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže do každého z nich dlouhý sloupek. Takže opět máme skupinku 7 dlouhých sloupků. A ten obdélníček na začátku, takový ten schůdeček, mi tvoří vždy dvě skupinky na sobě. 7 dlouhých sloupků na sobě. A je to z toho důvodu, že potřebujeme doháčkovat vršek toho srdíčka. Srdíčko je háčkované v podstatě přes dvě řady, proto musíme mít 7 dlouhých sloupků na sobě. A srdíčko, ten vršek, uháčkujeme tak, že uháčkujeme 2 řetízková očka, potom pikotku, takže 3 řetízková očka, vrátím se zpátky a uháčkuji pevné oko do 3. řetízkového očka od háčku a přidám ještě 2 řetízková očka. Přeskočím si ten spodek srdíčka a háčkuji zase do dlouhých sloupků a budu jich mít v řadě 7. Takže do každého dlouhého sloupku z předchozí řady si uháčkuji dlouhý sloupek. Takže to srdíčko je orámované v podstatě skupinkami dlouhých sloupků, 2 na sobě. Každá z nich tvoří 7 dlouhých sloupků vedle sebe. Já jenom ještě zopakuji vršek toho srdíčka. Uháčkovali jsme 2 řetízková očka, potom pikotku. Pikotku háčkuji tak, že uháčkuji 3 řetízková očka, vrátím se zpátky a uháčkuji pevné oko do toho 3. řetízkového očka od háčku a ještě 2 řetízková očka. Tak já mám 7 dlouhých sloupků vedle sebe a zase si přidáme 6 řetízkových oček jako základ pro další skupinku na začátku řady. Tak ještě jednou pojďme na to mrknout. Tady vidíme, krásně se nám vytvořil vzorek toho srdíčka tak, jak potřebujeme. A na začátku máme zase těch 6 třetiskových oček na začátku a na konci také. A přidáme 7 dlouhých sloupků. Takže 2 třetisková očka, práce si otočím a háčkuji do toho 3. třetiskového očka od háčku. A do toho každého řetízkového očka vracím se zpátky dlouhý sloupek. Takže budu mít 1, 2, 3, 4, 5 dlouhých sloupků ještě k tomu prvnímu, co už mám uháčkováno. Takže 6 dlouhých sloupků do řetízku a ten 7. háčkuji vždy do dlouhého sloupku z předchozí řady. Takže na začátku opět skupinka 7 dlouhých sloupků. A budu se formovat srdíčko. To srdíčko vždycky stojí na skupince, na těch dvou obdélníčkách, na skupince 7 dlouhých sloupků. Ten vzoreček se za chviličku hned ukáže, tak já myslím, že už to bude pochopitelné a pak se vzorek jenom opakuje. Tak 7 dlouhých sloupků na 2, 3, 4, 5, 6, 7. A pojďme zase stavět srdíčko od spodu, té spodní části. Takže 4 řetízková očka, 3, 4. Přeskočím si 2 dlouhé sloupky a do dalšího uháčkuji pevné oko. Perfektní. 4 řetízková očka. Přeskočím zase 2 dlouhé sloupky a do dalšího uháčkuji dlouhý sloupek. Tak mám základ pro srdíčko. A nyní pozor, musím mít zase vedle sebe 7 dlouhých sloupků. Ten jeden už mám uháčkovaný. A další sloupek háčkuji do řetízkového očka. Další zase do řetízkového očka. Máme 2 vedle sebe, to řetízková očka. Třetí bude háčkovaný do pikotky. Na vrcholku pikotky. No pozor, ať vám ta pikotka směřuje dolů, ať si neporušíme ten vzor srdíčka a potom 2 dlouhé sloupky do těch řetízkových oček. Takže máme vlastně v tom řetízku nebo v tom srdíčku máme celkem uháčkováno 5 dlouhých sloupků a potom zase dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Tak opět mám skupinku 7 dlouhých sloupků a to ještě jednou zopakuji. Takže
První dlouhý sloupek je do dlouhého sloupku. Potom dva do řetízku, a ten prostřední je do pikotky a zase dva do řetízku a sedmý je do dlouhého sloupku. Tím mám sedm dlouhých sloupků vedle sebe. A nyní zase uháčkuji spodek nebo základ pro srdíčko. Čtyři řetízková očka. Přeskočíme dva dlouhé sloupky. Pevné oko do toho prostředního. Čtyři řetízková očka. A zase přeskočím dva dlouhé sloupky. A háčkuji dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. A doháčkuji ještě šest dlouhých sloupků do toho připraveného řetízku. Takže opět budu mít sedm dlouhých sloupků vedle sebe. Skvěle. Tak a vidíte, že po každé druhé řadě nebo vždy obřadu, se nám zvýší počet srdíček. Takže první, druhá řada bylo bez srdíčka, třetí, čtvrtá jedno srdíčko a pátá, šestá už máme dvě srdíčka, sedmá, osmá, kterou budeme nyní háčkovat, budou tři srdíčka v tom vzorečku. Takže vždy nám to jedno srdíčko ob dvě řady přibyde a to srdíčko stojí, jak jsme si říkali, na tom obdélníčku tvořeném ze dvou skupinek sedmi dlouhých sloupků. Tak, my budeme háčkovat šestou řadu a zase si musím připravit na začátku těch šest řetízkových oček. Potom budu formovat vršky srdíček. Tři řetízková oka, to je takový ten mostík, šest řetízkových oček k tomu. Tak a vracím se zpátky pevnými oky. Šest pevných oček, vytvořím si tedy základ, no takový řetízek, šest řetízkových ok pro háčkování té skupinky na začátku řady. Perfektní. Přeskočím ta tři řetízková očka, která nezůstávají a háčkuji klasicky dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z předchozí řady. Je skupinka sedmi dlouhých sloupků. Tady se nám to háčkuje dobře, protože háčkujeme dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Nemusíme si s tím lámat hlavu. Tak, máme sedm. A nyní háčkujeme zase vršek srdíčka. Úplně stejným způsobem. Tady dvě řetízková očka, jedna, dva. Přidám k ním tři, jedna, dva, tři. Vracím se zpátky do třetího odháčku. Uháčkuji pevné oko. Vytvořím malou pikotku. Tak, a ještě dvě řetízková očka. Jedno. Druhé. Perfektní. Přeskočím si ty řetízky. No, to má vlastně čtyři řetízková očka. Dvakrát přeskočíme a háčkuji dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z té předchozí řady. Takže zase skupinka sedm dlouhých sloupků vedle sebe. A opět budu háčkovat vršek srdíčka. Sedm dlouhých sloupků, perfektní. A vršek srdíčka stejným způsobem. Dvě řetízková očka, pikotka, dvě řetízková očka. Jedna, dva, tři. Vracím se zpátky do třetího háčku. Pevné oko.
A zase dvě řetízková očka. Jedna, dva. Přeskočím ten spodek srdíčka a háčkuji dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z předchozí řady. Tak sedm dlouhých sloupků vedle sebe. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest a sedm. Perfektní. Tak, vidíte, že v té páté a šesté řadě už se nám objevila dvě srdíčka. A v té následující sedmé, osmé budou tři. A budou stát na těch panelech, na těch obdélníčkách. Takže zase stejným způsobem začneme šest řetízkových oček. K těm šesti řetízkovým očkám přidám dvě. Ta nepočítám jako náhradu. A budu háčkovat do třetího odháčku a zase zpátky do řetízku. Do řetízku si uháčkujeme šest dlouhých sloupků a ten sedmý bude háčkovaný do dlouhého sloupku z té předchozí řady. Takže šest dlouhých sloupků do řetízku, sedmý do dlouhého sloupku. A já tu řadu nezačínám náhradou tři řetízková očka, a to z toho důvodu, aby ten začátek řady byl pevnější, aby hezky držel tvar, ten obdélníček, takže proto ten důvod, že háčkuji dvě řetízková očka a pak se vracím zpátky a háčkuji vlastně klasický dlouhý sloupek. A to samé vlastně i na tom druhém konečku, kde máme ten, jak tomu říkám, mostík, ty tři řetízková očka, která přeskakuji a zase nepočítám jako dlouhý sloupek, ale háčkuji dlouhý sloupek na dlouhého sloupku. Takže to je jenom ten důvod, aby to pončo drželo hezky tvar na obou koncích. Tak, teď už to zase víte, takže čtyři řetízková očka, pevné oko, čtyři řetízková očka, ještě přeskakuji dva dlouhé sloupky a potom dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Takže máme uháčkovaný spodek srdíčka a nyní musíme mít těch sedm dlouhých sloupků vedle sebe. Takže jeden už máme. Další dva háčkuji do řetízku, do jednoho řetízkového očka a do druhého řetízkového očka. Tak ten prostřední dlouhý sloupek háčkujeme do vrcholku pikotky. Perfektní. Další dva háčkujeme do řetízku. Jeden, dva. A ten poslední, sedmý dlouhý sloupek háčkujeme do dlouhého sloupku. Tak já to ještě jednou zopakuji. První dlouhý sloupek ze skupinky háčkuji do dlouhého sloupku. Potom dva do řetízku. Jeden, ten prostřední, je do vrcholku pikotky. Další dva jsou do řetízku a ten poslední sedmý je do dlouhého sloupku. Takže zase skupinka sedm dlouhých sloupků vedle sebe. No a budu do následujících sedmi sloupků opět formovat to srdíčko. Takže čtyři řetízková očka, pevné oko, čtyři řetízková očka, potom sedm dlouhých sloupků a zase čtyři řetízková očka, pevné oko, čtyři řetízková očka. No a v následující řadě doháčkuji srdíčko, to znamená vršek toho srdíčka. Tak teď už zase víte, že já musím si udělat ten mostík a k tomu přidat těch šest řetízkových oček. Takže tři řetízková očka plus šest řetízkových oček. Tak otočíme a háčkujeme zpátky pevnými oky. Máme šest vedle sebe. Teď už se ten vzoreček opakuje, takže kdo si ho zapamatoval, tak v podstatě už ví, jak uháčkovat vzoreček
se srdíčky, naháčkované malé pončo, které se nám tady stále rozšiřuje, vždy o tu jednu skupinku na každé straně a rozšiřujeme tedy vždy po dvou řadách. Tak, nyní 7 dlouhých sloupků a jak jsem říkala, háčkujeme vždy dlouhý sloupek do dlouhého sloupku a to z toho důvodu právě, aby ta skupinka těch 7 dlouhých sloupků pěkně držela tvar. Tak 7 dlouhých sloupků vedle sebe a potom budeme háčkovat vršek srdíčka. A ten už taky znáte, takže vzoreček je pak jednoduchý a my, jak vidíte, v této řadě háčkujeme už 3 srdíčka. 1, 2 a 3. Tak, já mám srdíčka uháčkované a srdíčkou ten vršek mi tvoří, to ještě jednou zopakuji, 2 řetízková očka, pikotka a 2 řetízková očka. No a já si, pokud budete se rozšiřovat, přidávám vždy 6 řetízkových oček na začátku a na konci řady. Za chvíli si ukážeme potom ten vzoreček, jak ho nerozšiřovat. Takže nyní vlastně už opakujeme stále dokola tu třetí, čtvrtou řadu. Přeskakuje nám tam jedno srdíčko ob 2 řady. Tak já jsem uháčkovala těch 6 řetízkových oček a potom se vracím zpátky dlouhými sloupky, takže 2 řetízková očka a dlouhý sloupek do každého řetízku, to znamená 6 dlouhých sloupků do řetízku a ten 7. do dlouhého sloupku. Tak na začátku bude opět skupinka 7 dlouhých sloupků. Už to znáte, tak já to jenom opakuji, aby bylo vše jasné i pro začátečníky, aby se upevnili ten vzoreček. Tak a zase spodek srdíčka. Takže 4 třetízková očka, přeskočím si 2 dlouhé sloupky, 2 dlouhé sloupky, do toho prostředního ačkuji pevné oko, 4 řetízková očka, přeskočím 2 dlouhé sloupky a do dalšího ačkuji dlouhý sloupek. Tak to je ten můj první dlouhý sloupek ze skupinky. A přidáme dlouhý sloupek do řetízku, další dlouhý sloupek do řetízku, potom dlouhý sloupek do vrcholku pikotky. A potom zase dlouhý sloupek do řetízkového oka. Ještě jeden do řetízkového očka. A potom dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Vždy pozor, pokud háčkujete do té pikotky, aby mi ta pikotka směřovala dolů a hezky vytvořila to zaoblení pro srdíčko, ten vršek. Takže jenom pozor, abyste háčkovali do toho vrcholku, nebo a vlastně ono se vám to tam hezky ukáže do toho řetízku. Tak a můžete pokračovat stejným způsobem do konce řady a nyní už budeme mít vlastně připravený základ pro 4, ta srdíčka. To srdíčko, jak už víte, stojí na té skupince 7 dlouhých sloupků, takže ten návod vás navede. To háčkování mi přišlo celkem zábavné, není to úplná nuda, ale hezky se to opakuje, dobře se pamatuje ten vzoreček a v podstatě vás i sám navede na to, jak máte háčkovat. Při tom rozšiřování jenom vždy nezapomeňte si připravit těch 6 řetízkových oček na začátku řady, abyste potom mohli do nich háčkovat tu další skupinku. Tak, já už háčkuji 10. řadu. Takže 6 řetízkových oček, přidám si k ním 3 řetízková očka, vracím se zpátky, háčkuji tedy zpátky 6 pevných ok.
přeskočím 3 řetízková očka a háčkuji dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z té předchozí řady. Tak, skupinka 7 dlouhých sloupků a mám připraveno na začátku této řady opět těch 6 řetízkových oček pro rozšiřování. Perfektní. No a doháčkujeme vršky srdíček. Takže 1, 2, 1, 2, 3. Vracím se zpátky, pevné oko do třetího řetízkového očka od háčku, háčkovaná pikotka a zase 2 řetízková očka. No a potom zase 7 dlouhých sloupků vedle sebe, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku z předchozí řady. Tak, to už se háčkuje úplně samou. Tak, 7 dlouhých sloupků. A zase srdíčko. 2 řetízková očka, pikotka, takže 1, 2, 3 řetízková očka. Vracím se zpátky do třetího pevné oko. A zase 2 řetízková očka. To už znáte. Tak, já myslím, že můžete doháčkovat pěkně tu řadu, 7 dlouhých sloupků, vršek srdíčka, 7 dlouhých sloupků a zase vršek srdíčka, takže 2 řetízková očka, pikotka, 2 řetízková očka a zase 7 dlouhých sloupků až do konce řady. Perfektní, už budeme mít 4 srdíčka v řadě. Skvěle, tak. No a v té další budeme háčkovat zase srdíčka a na ten můj připravený obdélníček, takže jich budeme mít 5, 3, 4, 5. Tak vidíte, ten vzoreček se nám krásně formuje. Ta srdíčka jsou hezky postavená v těch šikmých řadách a stojí vždy na obdélníku. Já udělám takové rychlé přeměření, no byste věděli, v podstatě ten panel, ten obdélníček má velikost zhruba 2,5 cm klidu. To znamená, že mám uháčkováno 10 řad a vychází mi to plus minus na 12 cm. Tak to jenom pokud byste si, jak byste plánovali rozšiřování toho ponča a na šířku má těch 7 dlouhých sloupků vedle sebe, ta skupinka 3 a kousíček centimetru, 3 cm. Takže mi to vychází na 30 cm, nějaký 29 cm ta šířka. A my už v podstatě pak jenom opakujeme vždycky tu sudou a lichou řadu, formujeme srdíčka až do potřebné šířky toho ponča. Tak já doporučuji změřit si délku ramen a tak rozšiřovat nebo přidávat ještě počet řad nebo počet těch rozšíření, těch panelů, aby vám ta šířka dobře seděla. A nyní si pojďme ukázat, jak budeme pokračovat bez toho přidávání. Já přeskočím tu část, kde uháčkovávám, kde přidávám ten řetízek, těch 9 řetízkových oček na začátku, ale rovnou háčkuji 2 řetízková očka a vracím se zpátky. To znamená, že háčkuji rovnou na začátku skupinku 7 dlouhých sloupků. Nemám tam připravený ten mostík. Jo, jestli si pamatujete, 3 řetízková očka, 6 řetízkových oček a vracím se zpátky, tak tahle část mi tam odpadá, ale háčkuji rovnou 7 dlouhých sloupků do 7 dlouhých sloupků. No a potom klasicky pokračuji v tom vzorečku, takže já tady formuji vršek srdíčka, 2 řetízková očka, pikotka, 2 řetízková očka. A to samé, až dojedete
na konec řady, tak tam už nebudeme předávat těch 6 řetízkových oček, ale jakmile dojedete ten 7. dlouhý sloupek, tak se vracím zpátky a já hačkuji, jak víte, bez té náhrady, takže 2 řetízková očka a potom 7 dlouhých sloupků rovnou do 7 dlouhých sloupků z předchozí řady. Tak, to je jenom ukázka, jak háčkovat bez toho rozšiřování a v podstatě budete na konci, jsme každé předchozí řady při rozšiřování a na začátku řady jsme měli skupinku 7 dlouhých sloupků. A v tomto případě, pokud už nepřidáváme, nerozšiřujeme to pončo, tak se nám bude na začátku řady střídat skupinka nebo dvě skupinky jakoby nad sebou 7 dlouhých sloupků a pak už bude rovnou to srdíčko. To hned ukážeme. Takže 2 řetízková očka, práci otočím a háčkuji dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. A tady pozor, budeme rovnou háčkovat spodek srdíčka. Nemáme tam ten schůdek a rovnou háčkujeme srdíčko. Takže 4 řetízková očka, přeskočím opět 2 dlouhé sloupky, pevné oko do dalšího dlouhého sloupku, do toho prostředního ze skupinky, 4 řetízková očka, přeskočím 2 dlouhé sloupky a dlouhý sloupek do toho posledního 7. sloupku ze skupinky. No a potom klasicky přidám si 5 dlouhých sloupků do toho vršku srdíčka, a ten poslední dlouhý sloupek je do dlouhého sloupku z předchozí řady. Takže mám první dlouhý sloupek, další dva jsou háčkované do řetízku, prostřední dlouhý sloupek úplně stejným způsobem háčkovaný do vrcholku pikotky, potom zase dva dlouhé sloupky do řetízku, jeden a druhý a potom dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Jo, stejným způsobem, jako jste zvyklé, z toho předchozího háčkování vzoreček je stejný 7 dlouhých sloupků vedle sebe. A potom zase háčkujeme klasicky základ pro to srdíčko. Takže ještě jednou jenom upozorním, v tom rozšiřování jsme měli vždy na začátku a na konci řady skupinky 7 dlouhých sloupků, takové schůdečky. A bez toho rozšiřování máme 7 dlouhých sloupků, 2 skupinky a na nich rovnou stojí to srdíčko. Takže 7 dlouhých sloupků, 2 skupinky, srdíčko, 7 dlouhých sloupků, dvakrát srdíčko. A já jsem bez rozšiřování si přidala na tu horní část celkem 16 řád, takže vidíte, že tam jsou v podstatě 4 řady se srdíčky bez rozšiřování. A pokud jste spokojené s délkou toho ponča, tak už stačí tu poslední řadu uháčkovat dlouhé sloupky, je to řada s dlouhými sloupky, a háčkuji dlouhý sloupek do každého dlouhého sloupku z té předchozí řady, a také dlouhý sloupek do vrcholku toho srdíčka. To znamená do každého řetízkového očka, do pikotky, do řetízkového očka a potom zase následuje 7 dlouhých sloupků vedle sebe. Tak jenom zopakuji úpravu velikosti toho ponča. V podstatě rozšiřujeme až do doby, kdy jste spokojené se šířkou ponča, tak aby vám sedělo hezky na šířku ramen. Já mám v podstatě tu šířku uháčkovanou tak, aby mi to vytvořilo takové jakoby malé rukávky, krátké rukávky, když si to představíte. A potom jsem už jenom doháčkovala vršek 16, řad jsem přidávala bez toho rozšiřování. A to pončo mi, ta první řada, tak vlastně kratoučka, ten první panel mi končí v pase.
Takže je tam taková malá, nebo taková malá verze ponča. Pokud byste chtěli větší, tak vůbec není problém, jenom si přidáte počet řad, aby to pončo bylo delší nebo případně širší, tak jak budete potřebovat. Tak, já jsem tady jenom ukázka, ta poslední řada, tedy řada dlouhých sloupků a já mám hotový přední díl ponča. A pozor, tu nit na konci nezastřiháváme a budeme ji zastřihávat s poměrně dlouhým konečkem a ten koneček použijeme na sešití v oblasti ramen. Já jsem si celkem na ten přední díl uháčkovala 51 řad, 34, těch prvních 34 řad s rozšiřováním a následujících 16 bez rozšiřování. Takže 34 s tím rozšiřováním plus 16 a plus ta poslední řada, řada dlouhých sloupků. Tento vzoreček můžete zopakovat úplně stejným způsobem pro zadní část a já jsem ten zadní panel uháčkovala o 4 řady toho rozšiřování menší. Takže jsem rozšiřovala ne 34 řád, ale jenom 30. Tady vidíte ten schůdeček. A ten potom ta část bez rozšiřování těch 16 řad je stejná. A opět zakončeno řadou dlouhých sloupků. Tak já to jenom ještě zopakuji. Ten zadní díl já mám o 4 řady v oblasti rozšiřování kratší a potom tu část bez rozšiřování 16 řad stejně vysokou. Nyní si srovnáme obě části k sobě a to tak, že ta lícová strana jedné části směřuje dolů. Můžete si to zkontrolovat podle toho řetízku, aby ta hezká část řetízku nám směřovala na lícovou stranu. Tady si ještě jednou ukážeme. Takže jedna u jedné části, u jednoho toho dílu směřuje lícová strana dolů a u druhé části lícová strana směřuje nahoru. Uvnitř mám tedy rubové strany, takže mám to pončo připravené tak, jak bych si ho chtěla obléknout. Potom jednoduše přehodíte ten jeden díl, ten horní, vzhůru nohama a máme lícové strany dolů, hrubové nahoru a můžeme sešívat. A já si sešiji dohromady 6 těch panelů, 6 těch skupinek, 7 dlouhých sloupků k sobě. A budu sešívat dlouhý sloupek do každého, s každým dlouhým sloupkem oproti sobě. Můžete případně i zháčkovat, nechám na vás, jenom pozor při tom zháčkování, aby se vám to ramínko nestáhlo, tak přísy můžeme zastřihnout. Nechte si dlouhý koneček a použijeme ho právě na to sešívání. Tak já to ještě jednou zopakuji. Máme v tuhle chvíli obě rubové části, rubové vzorky směřující nahoru, lícové části směřují dolů. Koneček příze protáhneme jehlou. Tak. A já už si sešívám k sobě. Takže klasicky sešívám dlouhý sloupek na jedné straně s dlouhým sloupkem na druhé straně. Takže první s prvním, druhý s druhým, třetí se třetím a tak dále. A začínáme sešívat od rohu a hned uvidíte, jaký nám to vlastně vytvoří právě to, že máme ten přední díl, máme o maličko širší, tak nám to vytvoří takový hezký výstřih. A to pončo lépe sedí potom
i přes prsa a na délku máte, a vychází stejně potom do té oblasti pasu. Nebo aspoň mě to tak vycházelo. Takže jenom doporučuji potom přeměřit na vaší velikost. A pokud chcete, můžete použít jenom toto moje doporučení, že ten přední díl je maličko širší, maličko delší. A potom při tom nošení v podstatě to pončo vypadá lépe, hezky, nebo aspoň mě hezky sedí. Tak já jsem sešila k sobě těch 6 panelů, 6 obdélníčků a můžeme rovnou ten volný koneček zašít. Takže sešíváme na té hrubové části ponča. Tam a zpátky několikrát přes dlouhé sloupky. A až je příze hezky zafixovaná, tak můžeme ten volný koneček zastřihnout. Takže tím máme sešité jedno rameno a úplně stejným způsobem sešijeme rameno na opačné straně. Jenom pozor, sešíváme zase od rohu, od obou rohů, srovnáme si hezky dlouhé sloupky k sobě. Můžete zase na sešívání použít ten volný koneček, který nám tam zůstal po háčkování toho jednoho dílu. Nechte si delší ten volný konec, aby to sešívání nám hezky vyšlo. Tak já mám hotovo a tady vidíte, jak se mi hezky vyrýsoval ten výstřih, jo? Že ten přední díl je širší, tak tím pádem i ta část uprostřed je maličko širší. Tak to je jenom doporučení, samozřejmě nechám na vás. Tak a potom ještě jedno doporučení, pokud byste chtěli, tak je možné tady v tom rožku, tam, kde vám vlastně končilo to rozšiřování a už jsem jenom háčkovala na tu stejnou délku, tak tam můžete ten růžek sešít a vytvořit si takový malý rukávek. To stejné i na druhé straně, tady v tom rožku sešít a máme vytvořenou vlastně takovou jenom jako i blůzičku, takže z toho ponča jednoduše uháčkujete takový topík nebo blůzku. Tak jak kdo má rád, nechám tedy na vás. A mně už jen zbývá se s vámi rozloučit a poděkovat vám za pozornost. Pokud se vám video návod líbil, poprosím o váš like a palec nahoru a přihlášení k odběru. Pokud si zakliknete zvoneček, přijde vám i upozornění na každé mé nové následující video. Takže ještě jednou děkuji za pozornost, mějte se krásně, přeji příjemné háčkování a těším se na vás u mého následujícího videa.